Pěkné ráno, je sobota 3. července 6.30, my už jsme vyrazili od jezírka, kde jsme spali, noc byla klidná, večer tam lítal ještě vrtulník dvakrát, nevím, jestli někoho zachraňovali nebo jen tak, jinak mě se spalo pěkně, já jsem spal celou noc. Pak ráno v 4:30 jsem musel na záchod. Už jsem to nevydržel do 5. No. Dal jsem si zase obecnou kaši. Na to 2 tortily s nutelou. A snickersku. No a máme to. Z kempu to bylo necelých 13 mil. Na silnici. Do White Passu. Kde je benzínka, malý obchůdek. Měl by, dáme si tam jídlo, snad tam dorazím do oběda. Kýren ten už je dávno pryč. Už má tak kilometr náskok. Já musím pomalu. A dokoupíme zásoby, možná tam by mohla být i sprcha a pračka. Takže uvidím, co stihnu, co zvládnu. Bylo by to fajn se vyprát to propocený po těch 5 dnech. Zásobíme, no a půjdem dál. Takže tak. Klidné ráno, nikde nic, ticho, jdu si sám lesem, takže pokračuju dál. Není to moc dobře vidět, ale skrz hoře je les, tamhle to jsme ještě takhle přecházeli. Goat Rocks. Konečně pořádný výhledy. Nádherný Mount Rainier. Tady jsou Goat Rocks. Ten Rainier je nádherný. Je to parádní, ale náročný po těch kamenech. Ale jsou to krásné výhledy. Jsem došel na dnešní vrchol. No a teď mě čeká tady takhle dolů. Takhle to sejít. A tam někde tamhle lanovka a tam dolů silnice.
Takže teď už zase půjdeme dolů. Jo, 11 hodin, už mi to trvalo 5 hodin, těch 12 a půl míle, než jsem sem došel do White Passu. Je krásná cedule. Campground there. A teď ještě půl míle minimálně do benzínku k obchodu. Takže jo, dal jsem to. Byly krásné výhledy nahoře. Nahoře to byla herný, ještě to byla část Goat Rocks. Takže tím jsme je uzavřeli dneska. Vítejte ve White Passu. Paráda. Takže jo, tady jsme všichni hajtři za White Passem, za budovou. A vybral jsem Hikerbox, tentokrát se to povedlo. Je to super, je tady plná bomba jetbojlácká, takže ji dám na slunce mám. Přepustím si ji do svej, takže doplním. A podívejte, dvě kaše, M&M'sky, tyhle ty dobrý sušenky. Tady nějaký proteinový, tady nějaká, nevím co to je, asi je to nějaká snídaně ovesný, takže to zkusím. Takže tohle všechno z Hikerboxu. To mám na jeden den. Paráda. No, věci jsem si dal Johnny a Jackiem na vyprání a v Česku jsem teda sprchu, no. A jak jsou tady nějaký pořadníky, takže nevím, no. Nabijím si věci a ještě si tam vemu repelent, asi jeden. Teďka. Ještě jednou tady zázemí pro hikery. Hikerbox jsem sem vybral a bral jsem si plyn, přepustil, nabil baterky, koupil jsem nějaký jídlo. No a jsem zbalený. Najedl jsem se, dal jsem si kuřecí takový stripsy. Kolou jsem si dopil. Asi čtyřikrát jsem doplnil. Welcome to White Pass. Tady jsou sjezdovky. A tady vlastně je ten obchůdek, benzínka to je. No a já jdu na trail. Kýden ten mě dojde, ten je rychlej. Byl tady John and Jackie, tak jsme všichni všechno vyprali, přišel jsem akorát. Dal jsem jim hned svoje prádlo. Jsem krásně čistý. Takhle jsem čistý snad ještě nebyl. Takže jsem spokojený, vysprchovaný, najedený, dobitý baterky. Jediný co, tak jsem potřeboval zaplatit AT&T SIM kartu, což mě nešlo, furt mě padala aplikace nebo stránky jejich. Furt to padalo, pak jsem se tam dostal, že to chci zaplatit. Tak zase to říkalo, že je problém s kartou, zkoušel jsem jinou kartu, taky to nešlo. Tak jsem to vypnul a zaplatil jsem si Holyfly, co mě Kieran doporučil, data.
nás zbývajících pár dní, co tady budu. Takže budu mít jenom data a volat můžu přes WhatsApp. Takže uvidím, jak to bude fungovat. Potřebuju hlavně ty data, abych měl pak na konci do města a napsaní s rodinou. Dneska jsem psal manželce, takže doma všechno v pohodě, kontrolovala. Má tam Teresku, kterou chystá na tábor. Takže vlastně ze čtvrtýho jede. Myslím, že říkala, což je zítra. No, vlastně jede na tábor zase. Takže si bude užívat. A já jdu na trail. Takže jo, White Passe, ahoj. A zase třeba někdy. Možná. A jdeme na trail. Teďka bude jeden kopeček. Tady mají zavřenou silnici. No kopeček, on to bude kopec, no. Táhlej. A tohle je parádní práce, co by mě asi nebavilo. Sedět v autě a u zavírky a čekat, jestli někdo přijede a ještě tak ho otočit. Masakr. No, jeden kopec. 400 metrů převýšení, ale na dlouhé vzdálenosti, tak snad to nějako půjde. Teď to bylo 12,5 míle a máme plán 14 mílí ještě do kempu. Což teďka jsou 3 hodiny, takže to bude zase do večera. No, co se dá dělat? Tak jedem na to. Takže tady budeme kempovat a není tu most, ale je tu potok, ale je tu kláda. Takže jdem. Hora. Co jsme se naučili v Sierře, tak tady máme. Nice. Pěkný podvečer. 3. sobota,
3. červen srpna 8.05. Já jsem v kempu, už mám postavený stán, jak vidíte. Jdu si udělat večeři, po dlouhé době bude venku. A jsme tady 4, tam je možná jeden stán, jeden je tam. Takže na pěkném místě. No a dneska bylo 26 mil. 26 mil. Ráno se šlo hodně do kopce. Přes stromy, kamenama, prudké kopce, vracečky, ale pak byly krásné výhledy. To bylo nádherný, ještě na konec Goat Rocks. Takže to bylo super. No a pak se zase sešlo do lesa, šlo se lesem na silnici do White Passu, benzínce. Tam jsme strávili asi skoro 3 hodiny necelý. No, takže mám vypraný věci, vysprchoval jsem se, najet jsem se tam, vybral jsem hikerbox trochu, povedlo se mě to, takže super. Doplnil jsem kartuši plynovou, super. Spousta hikerů tam bylo, spousta si tam poslali balíky, ale je to dobře zásobený obchůdek, takže se tam dá dozásobit za rozumný peníze. Šlo to. Něco jsem dokoupil zase, abych měl na 4 dny na dnešek a 4 dny, myslím, že jo, 3, 3,5. Takže na pohodu úplně. No a pak se šlo teple do kopečka a z té silnice z White Passu. Všude komáři, šel jsem sám celou cestu, těch 14 mil na jeden zátah. Vlastně jsem doplnil jenom vodu na konci tady, vlastně 1,5 míle před koncem, ale ani jsem nemusel, tady je krásný potok tekoucí a dal jsem si 2 tyčky akorát, no jinak jsem furt šlapal, no. Taky lesem, a spousta jezer a spousta komárů. Mám pojobaný nohy, takže snad to bude OK, ale hikerboxu jsem zase vybral s repelent, takže budu na ně připravený. Takže tak, dnešního dne 26 mil a 8 hodin večer, 8.10, jdu si udělat jídlo. Tady jedějí takhle hikři, tak se jdu přidat. Tak se přidám. Přidám se a děláme fotku společnou, což je pěkný. To má pěkný Kýren vymyšlený takovýhle, když je možnost si udělat společné fotky, tak je to příjemný. Takže se mějte krásně a zase zítra ráno. Čau.